Kdyby existovala anketa, které kouzelné stvoření z Harryho Pottera je nejznámější, dost možná by se právě Moskomor umístil na předních příčkách. Nepřekvapilo by mě to i proto, že i já jsem právě tyto nechvalně známé strážce Azkabanu ve svých videích už několikrát zmiňoval a mnohdy jsem se jim opravdu věnoval celkem podrobně. To myslím ale vůbec nebrání tomu, abychom Moskomorům věnovali i první díl nového pořadu zvaného Obludné obludárium, kde se budu zaměřovat vždy na jedno z fantastických zvířat a pokusím se vám je podrobně popsat. Postavou připomíná Moskomor člověka oděného v kápi a plášti. Při bližším pohledu vám ale hned bude jasné, že tohle rozhodně není lidská bytost. Výškou se člověku blíží, v průměru mají Moskomoři něco okolo 3 metrů. Zbytek vlastností už ale rozhodně u kouzelníků a mudlů nenajdeme. Vznáší se nad zemí a jsou schopni pomocí letu se dostat na poměrně velké vzdálenosti. Tvář mají za normálních okolností zakrytou kápí, odhalí ji jen, když má dojít k nejhoršímu, k jejich polibku. K tomu se ale ještě dostaneme. Také Moskomorův obličej a hlava jistě nejsou příliš podobné lidským. Například jim úplně chybí vlasy, ale i oči. Prázdné oční důlky jsou jakoby zarosteny šedivou strupovitou kůží, která je pro ně rovněž typická. Moskomorové tedy nevidí, řídí se pocity, které cítí ve svém okolí a jdou jako slepice po flusu po každém lidském štěstí, které by je mohlo nasytit. Mají něco jako ústa a to je právě jejich nástroj zkázy. Při vydávání chroptivého zvuku totiž právě tudy vysávají z okolí vše hezké. V jejich přítomnosti jakoby mizí ze světa světlo, které nahrazuje temnota. Také se výrazně ochladí, což ale nebude jediný důvod, proč se vám v jejich přítomnosti udělá husí kůže. Každému, na koho začnou působit, se totiž začnou v hlavě opakovat jejich nejhorší vzpomínky. Čím více je Moskomorů okolo vás, tím rychleji a silněji na vás jejich hrůzostrašná moc působí. A pokud je jejich působení člověk vystaven dlouhodobě, pravděpodobně zešílí. Získá dojem, že na světě není nic krásného, tedy vlastně není pro co žít. Přestane jíst, pít a může ho to stát i život. Přitom paradoxně sami Moskomorové vás o něj připravit nemohou. Jejich nejmocnější zbraň, polibek, vás totiž o život nepřipraví. Sebere vám vaši duši. Pokud Moskomor bude mít možnost, sundá si kápy a pak už nebudete nic. Přijdete o všechny vzpomínky, radosti i starosti a budete jen bloumat jako naprosto zbytečný tvor po tomto světě. Bez své duše, kterou právě Moskomor vysál skrze vaše ústa. Vlastně tohle všechno, co Moskomorové dokáží, dělají jen proto, že vaše šťastné vzpomínky jsou zároveň potravou. A proto potřebují ke svému vlastnímu životu kouzelníky nebo mudly, ze kterých mohou sosat. No a celá duše, to už je pro ně něco neskutečně lákavého. Co se týče původu Moskomorů a jejich výskytu v současnosti, mnoho zpráv nemáme. Dost pravděpodobně se ale vyskytují všude po světě. Já bych ale řekl, že jim asi nesvědčí teplé počasí a tedy tropické oblasti, tam se je úplně nedokážu představit. Pokud se bavíme ale jen o Británii, jsou Moskomoři spjati především s pevností Azkaban. O té jsem v minulosti natočil krátké video, kde je popsána známá historie tohoto místa a pokud vás to zajímá, můžete se podívat přes odkaz v kartě. Ve zkratce, Azkaban nebyl původně vězením, ale pevností kouzelníka Ekrisdise, který byl velmi krutý černokněžník a páchal zde už někdy v 15. století na uvězněných námořnících otřesné věci. Po jeho smrti však opadla ochranná kouzla a ostrov s pevností objevili pracovníci ministerstva kouzel. To, co tam našli, bylo natolik strašlivé, že to na veřejnost nikdy neproniklo. Zjistili tehdy ovšem, že místo je zaplaveno Moskomory, tedy tvory, se kterými v tu dobu neměli příliš mnoho zkušeností. Ti se zde zhlukovali asi právě díky námořníkům, které zde věznil Ekrisdis a Azkaban se tak stal jejich přirozeným domovem. Je taky možné, že se v tomto místě zhmotňují nebo něco podobného. O tom, jak se Moskomorové rozmnožují, totiž žádné zprávy nemáme a je dost možné, že se prostě zhmotňují ze zlých pocitů a aury z daného místa. To je ale jenom moje domněnka. Ministerstvo jim další oběti však nezačalo přivážet hned a několik let je nechalo bez povšimnutí v pevnosti existovat. Až roku 1718 se pevnost změnila na vězení. Tehdejší minister Damocles Roul rozhodl, že věznice na území Británie jsou příliš velké riziko pro utajení kouzelníků, jelikož poměrně často se podařilo některým vězňům uprchnout. A Azkaban je přece uprostřed moře. Navíc má vlastní strážné, kteří budou pracovat v podstatě zadarmo. Jak k dohodě došlo, není známo, jak se vyjednává z Moskomory opravdu netuším. Ministerstvo však docílilo svého.
Azkaban se stal jejich vězením výměnou za to, že se mozkomoři budou moci živit na šťastných vzpomínkách trestanců. A právě díky této schopnosti mozkomorů nikdo neměl sílu uprchnout z ostrova. Ministerstvo však docílilo alespoň toho, aby mozkomorové na vězních bez povolení nepraktikovali svou nejhorší schopnost, tedy vysát jim duši pomocí polibku. Přeci jen určitě většina vězňů tam je na dobu určitou. A tento nejhorší trest měl být určen jen těm nejodbornějším zločincům. Pohled na tento styl vedení vězeňského systému v Británii se mezi kouzelníky různil. Obecně ale nebylo příliš mnoho snah o změnu, jelikož se systém zdál být skutečně efektivní. Mozkomoři hlídali vězně a zvládali i další drobné úkoly jako doprovod ministra nebo převoz vězňů. Kde se však později objevila trhlina, je v loajalitě mozkomorů. Jsou skutečnými splozenci zla a nějaké úmluvy pro ně nic moc neznamenají. To, že spolupracovali s ministerstvem, bylo jen proto, že jim pravidelně dodávali potravu a zároveň věděli, že na pevnině by byli hned vyhnáni pracovníky ministerstva. Když se ale objevil někdo, kdo jim nabídne své volné ohrožování kouzelníků, rádi toho využijí, což jak víme se i ve skutečnosti stalo. Přesně tohle nakonec přinutilo ministerstvo po druhé válce s pánem zla mozkomory přestat používat jako strážné ve vězení. Obecně se prostě s mozkomorem nemáte šanci domluvit. Nezná něco jako odpuštění a můžete mít i racionální důvod, proč se na místě, kde je on nacházíte. Ho to ale zajímat nebude. Právě na to třeba upozorňoval Brumbál své studenty, když se mozkomorové objevili na školních pozemcích. Nedávat jim jakoukoliv zájmenku, aby vám ublížili. Nechci tady ale popisovat jejich roli v jednotlivých dílech Harryho Pottera. To ostatně znáte buď z filmu nebo knih, takže nejspíše víte, že se s nimi Harry setká hned několikrát. Rád bych ale ještě pohovořil o tom, jak se s takovými stvůrami dá vypořádat, nebo se jim alespoň nějakým způsobem ubránit. Jestli se dá mozkomora vyloženě zabít, to úplně přímo nevíme. Je ale jasné, že obranou proti nim je především patronovo zaklínadlo. Je to velmi náročné kouzlo, které v podstatě využívá opačnou sílu jako jeho sok. Patron má zhmotňovat vaši nejhezčí vzpomínku a vytvořit tím stříbřité stvoření v podobě zvířete, přes které k vám mozkomor nepronikne. Ani patron však nemusí být dostatečně silný, aby vás ochránil, především pokud je mozkomorů v okolí více. Může vám ale poskytnout čas na útěk či na přemístění. Další způsob, který ovšem nemůže využít téměř nikdo, je přeměna ve zvíře. Tedy je tato metoda vyhrazena pouze zvěromágům. Mozkomoři totiž na zvířata neútočí. Jejich myšlení je příliš primitivní a neobsahuje žádné emoce, které by mozkomory zajímaly. Je ale pravda, že nemusíte nutně zešílet v jejich přítomnosti. Pokud se zvládnete upnout na nějakou vzpomínku, která sice není šťastná, nicméně vás donutí držet si zdravý rozum. Tak to třeba Sirius vydržel při smyslech v Azkabanu, díky tomu, že věděl, že je nevinný. Jistě existují i jiné způsoby, ovšem nikde se o nich nedočteme. Ve světě čar a kouzel určitě existuje nějaké další zaklínadlo či metoda, která by vás mohla před těmito tvory zachránit. Je možné, že by zabralo, i kdyby byl člověk maximálně šťastný. Dá se toho ale vůbec dosáhnout? Měl bych asi také zmínit, že mozkomorové se neodvážili přiblížit ani k postavám přivolaným kamenem vzkříšení, o čem se Harry také přesvědčí na konci 7. dílu. Jednu další ověřenou metodu ovšem máme, a to je dát si pořádný kus čokolády potom, co se s nějakým mozkomorem setkáte. Věřte mi, pomůže to. Já doufám, že se vám první díl obludného obludária líbil a pokud ano, určitě mi můžete do komentářů napsat návrh na další kouzelné stvoření, které byste rádi viděli v příštím díle. Taky by mě moc potěšilo, kdybyste k tomuto videu dali like, případně dali odběr na tento kanál a nebo mě podpořili skrze tlačítko připojit se. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme u nějaké další Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo u jakéhokoliv jiného.